Maška směsí. Lebo nie. Smrt mu sluší, to je už druhé divadelní představení letošního Poláčkova léta, tentokrát v podání herců Švandova divadla. To byste mě zabili, vrazi! To je moje smrka! To je moje voda! Ono je to vlastně podle skutečné události, která se stala přímo nám před 12 lety, kdy nám napsal kritik na naše představení takovou negativní kritiku a přestože napsal takovou negativní kritiku, jak se to hrálo 12 let, jak jsem říkal, mělo to 444 repríz, takže proto si z toho děláme legraci, protože jeho kritika asi byla špatná. Vtipný příběh o herci, který se snažil získat filmovou cenu Thálii a přitom v cestě stál divadelní kritik. Stvárnil ho sám ředitel divadla Daniel Hrbek, v hlavních rolích Michal Dlouhý, Kamil Halbich nebo Robert Jaškov. Moje role je taková komická figura, který, myslím si, že všichni jsou tam takový komický figury v tom představení a myslím si, že se diváci budou náramně bavit, protože to představení je vtipný, máme ho rádi, hrajeme ho často a zatím se nám nestalo, že by někdo odšel zklamán. Jsem nadšenej tady z toho všeho, protože je to takový hezký, řekl bych, festival. Hezká akce na začátek prázdny, na konec sezóny a že se tady tak jako sejde spousta určitě dobrých představení, že věřím tomu, že lidi odcházejí z představení spokojení, takže já to vnímám velice pozitivně, dobře se tady něco takového jako děje. Zámecká jízdárna byla znovu vyprodaná do posledního místa. V úterý zve Poláčkovo léto na Jedlíky čokolády autora Davida Drábka. Hrají Ochotníci ze Žamberka.